Dnešního videa Jinak dneska lidi je čtvrtek a točím pro vás takový už večerní bohužel video, takže se omlouvám, že trošku nebude moc dobrá kvalita, jinak ještě, že tu mám tu lampu lidi před barákem, protože tohle video by jinak stálo za pěkný kulový, však víte. A dneska si ještě udělám rychle unboxing na tu věc, co jsem vám ukazoval, musíme to stihnout a potřebuji ještě udělat taky na LED, protože začít potřebuji lidi vyrábět LED, protože mám doma hrozně chlastu. Do mochita, tak potřebuji vyrábět LED do mochita. A ještě něco, co jsem chtěla točit dneska. Pudding. A musíme i ty brčka stínu dneska, takže tak. Jinak jsem se díval, že se vám video s Kiki Wifi líbilo, tak doufám, že se vám takových videí bude víc. A já ještě lidi rychle musím jít dát Pokémony a tady odvezu bordel, co jsem nastříhal za radě, protože to musím udělat taky. A to je tak nějak, začít uklízet doma. No. Vidíte, tady stromeček krásný, ten je luxusní lidi, ten stromek. Takže tak, a ještě musím přeparkovat možná, ještě musím přeparkovat tady ten kotouč, takže to a to je tak všechno lidi, takže jestli vám tohle video určitě líbí, tak hoďte like, jestli jste na kanále, tak dejte odběr, dejte lajkujte a já se s váma rozloučím u tohohle videa a musím lidi jít, protože chci to stihnout a jinak jsem si lidi včera i koupil nový boty, nevím, jestli vám je ukážu. Vidíte? Jo. Takovýhle. To je mají Brně výprodej a za parkaček docela boty, takže tak. A já jdu, protože fakt už nestíhám. Takže se tam rozloučím a čau. Jinak asi o víkendu vyrazíme někam na velet, takže se určitě budete mít na co těšit a tak dále, no. A možná bychom mohli udělat tu challenge v tom Pikachu kostýmu lidi, že se někam vyrazili, ale to ještě nevím, takže jo. Já se vám rozloučím, protože tohle video je hrozně dlouhý už a má to být minutka, ne nějaká hodinové povídání, takže ahoj.